A jsme u S. Olivera. Jdeme se podívat, co se nám tady bude líbit. Tady koukám, že mají novou kolekci džínů. Tentokrát bych chtěl tyho zkusit tady ty šedý asi. Uvidíme. A co si vezmeme k tomu? Tady mají bundy. Hej, šedou. A tu tričko si vezmu, to se mi líbí. A ještě bych těm džínům chtěl zkusit tady tu mikinu, protože ta se mi líbí fakt hodně. Tak, co říkáte na první outfit? Takovej na formálnější akci. A máme tady druhý outfit. To jsem si vzal to zelený tričko a tu světlejší bundu. V tom se cítím líp. A třetí outfit s tou mikčou je tady. To je super. No a já si teďka jdu vybrat, který se mi líbí nejvíc a ten vlastně vidíte v magazínu. Tak čau.